No pojď, Jeď. pojď. Ťapej. Jej. No pojď. Já už to nedokážu. Ale dokážeš. Jasně, že to dokážeš. Musíš ten doťapat. Jo? Já chci vodičku. Lebo já mám velkou. Já taky. No pojď, pojď, ťapej. Ty máš velkou. Jo, já mám velkou žízeň. A ty mi ji načapoval. No pojď. Jej, no pojď. Jo. No Ale dobře, to no. hezky. Ty jsi šikovná. Pojď ještě. No pojď ještě. Už Jo. To nám tu Já vodu říkám, že nalije. jo. Pojď. Ty jdeš tak nádherně, tu dojdeš až k bazénu. Pojď. už mám Ještě Ale. kousíček, pojď. velkou teplotu. A já mám velkou teplotu. Pojď, ťapej. Podívej. Dobrý. Teď ťapou. Má hrozně velkou. No pojď. No pojď ještě kousek. Pojď. No, jde ti to hezky. Tam jsme. Vidíš tu vodičku? Jdeme. Pojď. Má hrozně velkou Podívej. teplotu, Kdo říkala. to je? Musíme se podívat. Natálka, No pojď, a ty jsi pojď ti to jaká hned. šikovná. Jo? A sama. No pojď, Jsi Věruško. taká to Šup. šikovná. Jdeme. Ťapeme. Já si tam sednu. No, Jo, tak ale ty, musíš jo. tam dojít ale. Pri týchto dverách si satkáme, Ty odskočíme jsi si, jo? taká to šikovná. No pojď miláčik. Šup. Pojďme. Co ty, jak jsi změla? Dobre, super. Pojď, ještě kousek. kousíček. Musíme Ještě si kousíček, povedať, jo? že sme vyriešiť ten tretí týždeň. Či Jo, áno, bez nie, lebo už sa robia plány. Či ano. Ale až víš, A že já vidíme jsem byla s panem vodičku, doktorem jo? Hrdým Pojď asi ještě před 5 kousíček, minutami, jo? já jsem byla u něho a taky říkal, že ano. Já říkám taky ano. Jdeme. Všichni říkáme Či ano. ideme? Dobre. Ideme. Pojď. Zavolám pánovi Hajdovi Pojď. dneska. Ještě Ano, kousíček. Včera tu byli i z Pojď ještě. Bratislavy vlastně za mnou. A zařídili mi volné vstupy do hotelu Esplanada. To máš výborné, lebo normálne tam stojí vstup wellness 25 €. Takže já jdu dneska do toho termia k tomu panu řediteli, ten mi dá nějaké poukázky a Pojď, potom satkáš, dobré? Dokážeš. Šikulka. Pojď. Já musím. Počkej. Dívej, jaký kus si ušla. 10 kroků, jo? 1. No pojď, ještě 10, jo? 2. A si satkáš. 3. No, ještě. 4. Já už to nedokážu. No pojď. No pojď ještě kousek.